Tak Libore, z Liberce si vezem velice cenný 3 body. Co bylo základem dnešního úspěchu? Tak řekl bych, že pevná defenziva. Věděli jsme, že Liberec má strašně rychlý protiútok a do toho jsme je nechtěli pouštět. Myslím si, že možná jednou nebo dvakrát, ale když už něco, tak nás Indra zase podržel a jinak prostě ten závar na konci ty rohy, tak to jsme uskákali, za co jsme rádi a jsme rádi, že si odtud vezeme 3 body, protože tady to nebude mít nikdo lehké. Bylo náročné udržet tu koncentraci celých 90 minut? Tak je to já v každém zápase, no. Chceme každý zápas prostě poctivě bránit a od toho se odrazit a tím, že Liberec byl na balonu, tak prostě jsme museli být koncentrovaní a zvládnout to. Jsme střelili branku, dvakrát jsme trefili břevno, naopak soupeř tam neměl úplně žádnou vyloženou šanci. Podle mě taky si myslím, že asi ne a je to o tom, o čem jsem mluvil, no, že prostě poctivě bráníme a když už, tak jsme tam jeden prostě za druhého a dokážeme se zastoupit a to byl dneska základ. Venku jsme vyhráli s Hradcem, v Budějovicích, nyní v Liberci, jsou to strašně cenné 3 body. Tak určitě, protože venku, ať je to kdekoliv, tak si myslím, že je strašně těžké vyhrát a ty body vozit a jsme za to jenom rádi. Vedle toho náročného programu v Evropě zvládáme ty ligové zápasy za 3 body. Je to skvělá zpráva jak pro naše fanoušky, tak pro celý klub. Tak jak říkáš, no, důležité to teď ještě udržet a ten program je náročný, teď to zase začne, máme skupinu a liga je pro nás stejně důležitá jako poháry, takže musíme ty body prostě dělat. Ve středu nás čeká zápas s Barcelonou na Camp Nou. Jak se těšíš? Tak na to se asi ani ptát nemusíš, no, to je můj dětský sen si tam někdy zahrát, nebo se tam prostě vidět to tam, ale je to prostě zápas, no, tak chceme tam uspět a uvidíme, jak to dopadne.